Posloucháte podcast týdeníku Respekt, dnes o sociální síti TikTok a obavách, které vzbuzuje. ByteDance collects lots of personal data from TikTok users. Well, TikTok CEO is pushing back on the Biden administration. Aplikace chová víceméně podobně jako všechny ostatní aplikace. Podnětný poslech vám přeje Štěpán Sedláček. Proč TikTok budí paniku? Stojí v titulku článku Jiřího Soboty a Františka Trojana z aktuálního Respektu se žlutou obálkou a pořadovým číslem 15. A druhého jmenovaného autora vítám ve studiu. Ahoj Franto. Ahoj Štěpáne. Na úvod připomenu, že předplatitelé týdeníku Respekt mají velkou část časopisu k dispozici také v audioverzi a to platí i o tomhle článku, který tak můžete poslouchat, kde je vám libo. Tady je menší ukázka. Mladý fanoušek technologií Chang Yiming prošel po studiích několika firmami, včetně Microsoftu, a měl pocit, že dokáže dobýt svět. Za své vzory považoval o generaci či dvě starší legendární postavy technologického světa, jako je Mark Zuckerberg či Jeff Bezos. Zároveň viděl mezeru na trhu. Měl pocit, že by dokázal vylepšit vyhledávání na internetu tak, že ho propojí s umělou inteligencí. Pro své snění nakonec sehnal i peníze od investorů a výsledkem byla aplikace schopná chytře zpracovat výběr zpráv v médiích a nabízet je uživatelům s ohledem na jejich vlastní záliby a zájmy. Chang Yiming se stal v Číně úspěšným mužem a pojmem. Tak Franto, je třeba říct, že jste příběh TikToku, jak teď bylo i slyšet, čínské sociální sítě vzali z gruntu. Je to tedy sociální síť, která má dnes přes miliardu uživatelů a staženou ji má tedy podle dostupných dat také každý pátý Čech. Ty mezi ně patříš. Tak jaká je tvoje osobní zkušenost s TikTokem? Jak a kdy ses k ní dostal? Já jsem měl TikTok v takových přívalech několikrát. Nejdřív jsem si ji nainstaloval, protože se tak nějak o ní začalo mluvit a mě obecně téma sociálních sítí nějak jako profesně zajímá nebo mi přijde důležité se v tom orientovat, tak jsem si ji stáhnul taky, ale vlastně jsem na ní ani moc nebyl. Nějak mě zprvu nezaujala. Pravda je, že jsem zkrátka ani netrávil asi dostatek času na to, aby mi pak nabízela ten obsah, který mě se líbí, takže jsem si ji odinstaloval, ale to už je někdy v roce 2020. Tehdy, to se o tom se asi ještě budeme bavit, nastal ten velký boom i v Americe, v Evropě a tak dále. A pak jsem si ji stáhnul poměrně nedávno, abych si ji znova odinstaloval, právě to se přiznám, kvůli varování Nukibu. Nějak jsem si říkal, že tehdy jsem o tom i jako napsal takový kratší text, tak jsem si říkal, dobře, tak tady mě Národní úřad pro kybernetickou a informační bezpečnost varuje nebo mi doporučuje, abych tu aplikaci neměl, tak jsem si ji znova odinstaloval, ale tím, že začalo takovéhle halo kolem té sociální sítě a pak, jak si říkal, jsme o tom s kolegou Jiřím Sobotou napsali text, tak jsem nějak v průběhu toho psaní jako objevil, že abych některé věci mohl popisovat a tak, tak znova to nainstalování se mi asi nevyhne. Od té doby ji mám a kolega Jirka Sobota tam popisuje, že mu to vlastně nabízelo potom hodně ten obsah s lyžováním, že jeho baví lyžování, tak mě ta sociální síť docela přesně odhadla, jakému fotbalovému týmu fandím, jaký je můj oblíbený fotbalista, a vlastně když se podívám na tu svoji domovskou stránku nebo na ten doporučený obsah pro mě, tak se to týká právě témat fotbalu a ještě mých fotbalových preferencí. Tak v tomhletom směru tu sociální síť teď mám, využívám, s kamarádem si posíláme videa, který má stejné preference, takže už jsem chycen do sítě. No a mohl bys možná ještě trochu popsat to lapení do sítě, když to srovnáš se službami, jako je třeba Facebook nebo YouTube, který taky samozřejmě doporučuje nějaký obsah dle algoritmu a má spoustu informací o uživatelích, tak čím je TikTok tak svůdný pro tebe? Já bych možná k tomu srovnání použil spíš třeba Instagram, který má své Reels, na které jsem se taky čas od času podíval a pak nastává ten proces, že člověk se podívá na jedno video, pak na pět a pak je na tom hodinu. A tam mi přijde, že přestože vlastně je docela patrné podle mě z toho, jak na ty videa koukám dlouho, čemu dám like, co třeba někomu pošlu, tak že mi ten Instagram vlastně furt, byť tam asi nějaké třídění je, tak mi furt vlastně nenabízí úplně přesně to, co bych chtěl. Zatímco u toho TikToku je to obsah, který vlastně ne moc často přeskakuju, protože tam je opravdu jako to zacílené přímo jen na ty témata,
na ty témata, která mě baví. U toho Instagramu mi to tam furt čas od času hází jako věci, které mě vlastně vůbec nezajímají, které jsou tak trochu jako mimo moje zorné pole, a což nevím, čím je. Pravděpodobně to bude dokonalostí toho algoritmu TikToku a zároveň asi ne tak velkou dokonalostí u algoritmu Instagramu. Každopádně ten TikTok mi přijde, že nějak jako líp podchytil to, co mě baví, a spolu s tím se jako nesnaží mi tam dávat něco, u čeho si třeba není jistý, jestli mě bavit bude. Ty jsi popisoval, že jsi dospěl od toho, že jsi to odinstaloval kvůli varování úřadu k tomu, že tedy v rámci psaní článku tedy se stal zapálenějším uživatelem, tak můžeš popsat, jestli se nějak změnil tvůj pohled právě díky tomu, jak jsi mluvil i s odborníky a sbíral informace o TikToku. Musím říct, že změnil, a jak už jsem říkal, tak já jsem si tu aplikaci odinstaloval po tom varování Nukibu, aniž bych o tom jako nějak jako hlouběji přemýšlel, aniž bych jako nějakým způsobem si načetl, naposlouchal tu debatu, která se kolem té sítě jako vede. A během toho psání mi vlastně došlo, že jasně, ta opatření mají prostě nějaký jako reálný základ, to varování teda myslím, o kterém se asi ještě budeme bavit, a rozumím tomu, že kdybych měl jako ve svém telefonu tlačítko, který vypne všechny elektrárny tady v Česku, nebo budu mít všechny utajované dokumenty České republiky někde ve svém telefonu, takže k tomu tam mít ještě TikTok asi není úplně ideální jako varianta. Na druhou stranu jenom se vlastně koukat na tu síť a dívat se na to, jak někdo dává gól nebo vyhrává zápas, mi nepřijde vlastně zas až tak škodlivé, nebo minimálně ne o nic škodlivější pro mě jako jedince, který, jak jsem říkal, nemá nějaký jako přístup k nějaké kritické infrastruktuře, než je tomu třeba u Instagramu nebo Facebooku, byť rozumím těm jako geopolitickým a bezpečnostním pohledům, úhlům, a které je asi třeba brát v potaz. Vy jste vedle odborníků mluvili i s úspěšnými tvůrci obsahu na TikTok, nebo minimálně jednou z nich, tak na základě toho dá se říct, co je jádrem toho úspěchu TikToku? Možná už si o tom trochu mluvil, ale je to opravdu, je klíčem ten jeho algoritmus? Je to určitě i ten algoritmus, který je, myslím, jako pozoruhodný v tom, že pro spoustu lidí, pro spoustu jako třeba potenciálních tvůrců atraktivní v tom, že na rozdíl od třeba právě Instagramu, tam není jako úplně jasný nadhodnocování už jako úspěšných lidí. To znamená, když má někdo jako 15 sledujících a nemá jich 15 tisíc, tak na tom TikToku se furt nějaký obsah se může objevit velkému počtu uživatelů a ti pak můžou nějakým způsobem s tím příspěvkem interagovat, takže i s 15 sledujícími se dá udělat jako velmi úspěšné video, velmi rychle se dají nabrat vlastně ty počty sledujících. Myslím, že v tomhle tom je ta sociální síť pro potenciální tvůrce asi v dnešní době atraktivnější než Instagram. A je tam potom jako víc faktorů pro tu úspěšnost. Je to určitě i nějakým způsobem ta pandemie, protože ve chvíli, kdy zkrátka najednou nebylo co dělat v tom březnu 2020 a dál, tak spousta lidí se k tomu TikToku ubrala a začala na něj tvořit. Je to asi i ten formát, který je přece jenom, dneska už ho vidíme i na jiných sociálních sítích, ale jako krátká videa, byť tady byla i předtím, můžeme zmínit třeba Vine jako takovýho asi průkopníka krátkých videí, tak asi ve spojení s algoritmem a tak je ten TikTok nějak dotažen do dokonalosti, se možná dá říct. A vidíme to vlastně i potom na tom, jak zareagovaly ty ostatní sociální sítě, kdy vlastně Facebook má svoje krátká videa, Instagram má svoje Reels, YouTube má svoje Shorts, a vlastně v době, kdy jsme ten článek jako začali psát, a tak před jeho dokončením si takhle svoje krátká videa, respektive tu možnost prostě swipovat takzvaně, sjíždět tím prstem nahoru a pouštět si jedno video za druhým, tak to přidal i Twitter. Takže očividně to je prostě atraktivní formát, který ty uživatele přitahuje. No, s touhle, možná to můžeme nazvat TikTokizací sociálních sítí, nebo tedy zkracováním videí a jejich lepším výběrem, jsou spojené určité obavy právě z toho, že uživatel je jako zavalen obsahem, který nějak útočí na jeho třeba i půdy nebo nějaké podvědomé prostě pohnutky a chce se dívat, zároveň teda konzumuje velké množství krátkých videí za sebou, tak jsou na místě obavy podle toho, když jste se bavili s psychologi, kteří nějak studují lidi aktivní na sítích? Na čem je shoda v
té odborné veřejnosti, tak na tom asi teda shoda. Zase všechny lidi z odborné veřejnosti neznám, ale ten TikTok je stále relativně mladá sociální síť, to znamená ty úplně přesné dopady a jako podrobnější studie a tak vznikají, budou vznikat a v tomhle tom úplně jako nějaká jasná stanoviska, že TikTok způsobuje, že děti už nepřečtou jako knížku nebo až vyrostou tak třeba nějaký článek, tak to úplně nemáme. Samozřejmě se to nabízí a dá se jako pohlednout na ty trendy, které na tom TikToku teďka jsou, kdy ty uživatelé nebo ty tvůrci vlastně už připravují takový obsah, že už neběží vlastně jenom to video samotné, ale to video se rozdělí vlastně na dvě půlky a na jedné půlce běží ten obsah od toho tvůrce a na druhém běží třeba to, třeba jako video, jak z hraní nějaké hry a je to prostě proto, že pozornost se jako tříští, kouskuje a tímhletím způsobem pak, že člověk může přejíždět mezi těmi dvěmi polovinami vlastně toho videa, tak se u toho třeba jako díl zdrží ten uživatel, ten divák, tak to jsou takové věci, které jako naznačují, že by s tou pozorností to nemuselo být úplně ideální, ale není to jako nějakým způsobem zatím jako potvrzené, co spíš, a to není jenom u TikToku, je to u dalších sociálních sítí, tak se můžeme bavit o nějaké polarizaci, nějakém ukotvení se v sociálních bublinách a tak to je něco, co se s tím TikTokem pojí, není to jenom s TikTokem, ale tady se můžeme bavit o tom, že ten TikTok má ten algoritmus opravdu dokonalý, dokáže vystihnout to, co vás baví, co vás zajímá, jaké máte politické preference dost rychle a dost rychle vám pak nabízí ten obsah, takže nějaká polarizace, vyhraňování se může probíhat asi dokonaleji, rychleji. A tak v tomhletom víme, že to TikTok nebo i ostatní sociální sítě dělají. Na druhou stranu se zase to má asi nějaká pozitiva ve smyslu, vznikají v rámci toho TikToku prostě různé komunity, kde ty uživatelé, kteří vlastně třeba do té doby neměli pro sebe obsah na Facebooku nebo na Twitteru, tak najednou mají poměrně hodně obsahu právě na tom TikToku. Mně přišlo zajímavé, že ta čínská verze, která se jmenuje Douyin, teda podléhá omezením pro mladší lidi, pro 12-leté. Je to tak? Je to tak, podobná omezení se vlastně zavádí nebo zavedla už i jinde a ve Spojených státech u nás, kdy vlastně ten obsah se dá sledovat například hodinu, což samozřejmě se dá jako obejít a ti zkušenější, zručnější uživatelé TikToku asi nebudou mít problém tam ten obsah sledovat i déle než jednu hodinu denně. A je otázka, jestli opravdu jako tak striktní pravidla, která mají v Číně, kdy vlastně i pro děti, teenagery do 14 let, tam běží vlastně jiný obsah, než běží jinde, jestli u nás v Česku, v Evropě, v Americe, jestli je proveditelný. To je samozřejmě otázka, ale jisté je, že o nějaké regulace se jako ty instituce snaží. A já bych jako možná ještě zmínil, že k tomu algoritmu, že je tady jako jisté riziko té polarizace a nějakého ukotvování se v už jako nějakém původním názoru, a tak podobně se dá asi mluvit i o tom, že pokud člověk přichází na TikTok a má, dejme tomu, poruchu příjmu potravy, tak je velmi pravděpodobné, že ten obsah potom může vlastně směřovat k tomu, že v nějakých jako praktikách a tak bude toho uživatele utvrzovat. Zase to není jako věc jenom TikToku, Instagram měl v nedávné minulosti podobný problém, ale i o tomhle se dá mluvit v souvislosti s tím algoritmem, který je asi dokonalejší než ten algoritmus Instagramu. No, vy v podtitulku toho vašeho článku píšete, že čínská sociální síť tedy válcuje konkurenci, zneklidňuje rodiče i tajné služby. Tajné služby tedy nezneklidňuje s ohledem na ten obsah, který poskytuje mládeži nebo 12-letým, ale na ta bezpečnostní rizika, a o tom se vede dlouhá debata i tady v Česku. Konec konců třeba v Indii TikTok vlastně postavili mimo zákon už před několika lety, teď se to řeší ve Spojených státech, v Kanadě, v řadě evropských zemích. Tak
Když tady ocituju kousek z toho varování od Nukibu, které ty už si zmiňoval, ten píše, že obava z možných bezpečnostních hrozeb vyplývá především z množství shromažďovaných dat o uživatelích a způsobu, jakým jsou sbírána, nakládání s nimi a v neposlední řadě také z právního a politického prostředí Čínské lidové republiky, jejímuž právnímu prostředí je podřízena společnost ByteDance, která vyvinula a provozuje sociální platformu TikTok. Varování je pro povinné osoby dle zákona o kybernetické bezpečnosti účinné od okamžiku vyvěšení na úřední desce NÚKIB. Tak to se psalo tady na webu 8. března NÚKIBu. Kde je pravda, co se týče těch rizik? David Slížek k tomu například říká, tedy šéfredaktor serveru Lupa.cz, k tomu například říká, že ano, je tady nějaké určité geopolitické nastavení, jsou tady určité jako potenciální bezpečnostní hrozby, ale to varování je spíše preventivního rázu. Já rozumím těm varováním, které jako zaznívají, které prostě říkají, že tam je nějaký excesivní zpracovávání osobních údajů, že to hlavní asi, co je prostě napojení na Čínu, na ten režim, tamní zákony, které říkají, že ta firma musí nějak spolupracovat že s tím režimem, když jí to někdo přikáže a podobně. Ale jinak vlastně s výjimkou té Číny se ta aplikace chová víceméně podobně jako všechny ostatní aplikace sociálních sítí, Facebookem počínaje a všemi dalšími konče. Tam vlastně nikdo varování nevydává, tak proto říkám, že podle mě je to spíš jakoby politická záležitost, které do určité míry jako rozumím, protože Čína je nějaké riziko do budoucna pro nás, možná už teď v některých ohledech, pro nás teď myslím pro západní svět. A proto říkám, že spíš je to pro mě jako politické rozhodnutí, než by to spočívalo čistě jako na těch kyberbezpečnostních základech. Protože kdybychom se zabývali pouze jako nějakou kyberbezpečností, tak ta aplikace opravdu dělá technicky vlastně to samé, co ty ostatní aplikace. Nemáme nějaké jako konkrétní příklady toho, že by se ta data nějakým způsobem zneužívala v jiném střihu, než jak je tomu například u Facebooku nebo u Twitteru, u Instagramu, zkrátka u těch jiných sociálních sítí, které nejsou z Číny. Takže nějaký konkrétní jako příklad zneužití dat, třeba ještě s nějakým jako bezpečnostně politickým rozměrem, tady nejsou, ale jak si citoval to upozornění, tak jasně, je tady nějaká potenciální hrozba ve stylu sbírá se velké množství uživatelských dat na jedné straně, na druhé straně, což NÚKIB se odkazuje na tu čínskou legislativu, vlastně ta společnost ByteDance, která vlastní TikTok, tak je podřízena právě spíše té čínské vládě, než soukromí uživatelů. Takže pokud by hypoteticky prostě čínská vláda chtěla všechna ta data si vzít k sobě kvůli nějaké bezpečnostní hrozbě, kterou si může asi vymyslet nebo nemusí, tak v tu chvíli ByteDance je povinna je vlastně ty data poskytnout. Tak tohle je jako prostředí, které může být potenciálně nebezpečné, ale znovu žádné jako konkrétní jako příklady zatím známy nejsou. Rozumím tomu, že jako preventivně paranoidní v některých ohledech máme být. Jako klidně vítám to, že se říká jako pozor, co těm aplikacím všem jako dáváte, protože prostě jako není až tak velký rozdíl v tom, že když jako vaše data uniknou z Facebooku a Čína se k ním jako dostane nějakým způsobem, anebo jestli prostě ta data má jako z TikToku, jo, tak jakmile nějaká data o sobě dáte na internet, tak se k ním někdo prostě dostat může. Může je od někoho koupit, může prostě vám napadnout telefon nebo něco podobné. Jakmile jako někde existuje v tom virtuálním prostoru, tak to, co tam o sobě říkáte, tak je potenciálně jako zneužitelné. Tak jenom spíš si říkám, nevrátit lidi obecně, že jako na to dávat bacha, že to mně to přijde, že to jako je lepší, než teď varovat před jednou čínskou aplikací a za rok varovat před jinou čínskou aplikací a pak varovat před, já nevím, iránskou aplikací, kdyby byla někde nějaká. Tak mně přijde jako smysluplnější, tím jenom říkat, hele, dávajte si obecně bacha, co tam jako děláte na tom internetu, protože prostě nevíte nikdy, k čemu ta data někdo třeba jako použije. Dá se říct, že třeba jsou aplikace od amerických nebo evropských společností, která sbírají podobná data, ale s ohledem na to, v jakém fungují právním řádu, tak tam to riziko není vnímáno tak vysoké.
Přesně tak. Jako ta škála těch osobních dat, kterým jako má možnost se TikTok dostat, tak stejně tak se k ním má možnost dostat i Facebook, případně Twitter nebo Instagram. To znamená, v tomhle jsou si ty sociální sítě asi rovny a skutečně tam hraje ten bezpečnostní geopolitický rozměr tu hlavní roli v tom, že v tuhle chvíli tedy už ty systémy, které jsou, nebo ty instituce, které jsou napojeny na tu kritickou infrastrukturu, dejme tomu elektrárny, nemocnice, úřad vlády, tak teď TikTok na svých zařízeních nesmí využívat. Nejsou to jenom tyhle instituce, teď máme jako příklady třeba vysokých škol, u vysoké školy ekonomické je to úplný zákaz TikToku na pracovních zařízeních, u Karlovy univerzity je to zase doporučení nevyužívat, nestahovat TikTok, Masarykova univerzita nebo Pardubická univerzita z TikToku odešly, tak v takovémhle prostředí teďka jsme. Jak zareaguje František Trojan po tom, co tedy si nainstaloval, odinstaloval, napsal tenhle článek spolu s Jiřím Sobotou, bude dál uživatelem TikToku? Jo, zatím budu, zatím mě to baví a kdyby to nějakým způsobem bezpečnostně eskalovalo, že by mi tam najednou už přestalo být příjemně, tak bych si to asi odinstaloval, ale v tuhle chvíli jsem shledal, že TikTok v mém telefonu pro mě zatím není bezpečnostní hrozba. A že ty data, která teda můžou skončit někde na serveru čínské vlády, nejsou tak problematická. Uvažuji nad tím i tak, že stejně tak tam můžou asi poměrně snadno skončit i moje data z Facebooku, z Instagramu, z Twitteru. Nevím, jestli třeba z B-Reelu, to asi ne, tam mi těch dat moc není, ale zkrátka i z těch ostatních sociálních sítí, které mám v telefonu, takže v tomhle směru zůstávám v klidu, nebo nejsem o nic víc ostražitý, než jsem byl předtím. Říká František Trojan. Franto, závěrem doporučil bys ještě nějaký další text vedle toho o TikToku z aktuálního čísla týdeníku Respekt? Na Respektu je super, že od první do poslední stránky je to skvělé čtení, ale já měl v posledních týdnech trochu problém, byť máme československý podcast, kde se toho samozřejmě spoustu dozvím, tak nějak vlastně pochopit, co se přesně na Slovensku děje, tak jsem rád, že kromě povídání v československém podcastu mi to přiblížil v reportáži kolega Marek Švehla, který na Slovensku byl a přivezl moc zajímavou reportáž o státu, který je v depresi a těsně před důležitými sněmovními volbami, tak to je určitě článek, který bych vypíchl a doporučil. No a pokud si chcete přečíst něco víc o TikToku, tak tam najdete také třeba komentář amerického politologa a novináře Farida Zakary, Nebuďme jako Čína. A také bych dodal článek o vasektomii, mužské antikoncepci, kolegyně Sylvie Loder a s tím souvisí také pozvánka na příští týden. V pondělí od 18 hodin se koná další čtení s Respektem, debata a natáčení podcastu o knížce Klub sexuální skandal ve Švédské akademii švédské novinářky Matildy Fo. Gustafsson. Sejdeme se v 18 hodin v čítárně Unijazz na Žižkově a hosty jsou právě kolegyně Sylvie Loder, literární publicista Jakub Pavlovský a Johana Nejedlová, šéfka organizace Koncent. Takže se těším na viděnou, moderovat budu já. No a v úterý bude další pravidelná debata s Respektem v knihovně Václava Havla, kterou tentokrát moderuje Ondřej Kundra a jeho hosté budou předsedkyně poslanecké sněmovny Markéta Pekarová Adamová a předseda Senátu Miloš Vystrčil a debata bude o Tajvanu, který oba dva vysocí ústavní činitelé navštívili. Naslyšenou si těší Štěpán Sedláček.